Ahoj přátelé, tady Meta Pavel. Je za námi další týden v metaverzu, to znamená již tradiční, tentokrát třetí ohlédnutí za tím, co se dělo ve světě NFTček, ve světě blockchainu, ve světě virtuální reality, zkrátka ve světě metaverzu. Pojďme na to. Jako obvykle i dneska začněme u kryptoměn, to znamená podívejme se, co se děje. Bitcoin, Ethereum za posledních sedm dnů oba rostly, byť, byť ne nějak masivně, není to nějaký masivní nárůst, ale je to takový přešlapování na místě, což nejvíc svědčí právě NFT trhu. V momentě, kdy Bitcoin s Etherem přešlapují na místě, NFT trh z pravidla zkvétá, alespoň tak se to ukazovalo v průběhu posledních měsíců. Ten NFT trh je stále ještě uh, dost novej, takže nikdo neví, jak to bude dlouhodobě, ale tohle je trend, který se ukazoval v posledních Měsíc a potvrdil se i tentokrát, protože zatímco kryptoměny přešlapovaly, tak my máme posledních sedm dnů, my máme posledních sedm dnů hezké, hezkých, dalších několik hezkých dnů za sebou, to znamená, když jsme to udělali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak jsme si užili krásný akční týden ve světě NFTček, tohle to je denní obrat na OpenSea a zároveň Myslím si, že můžeme říct, že skutečně jsme v bull marketu, co se týče NFTček. Byť nevíme, jak dlouho bude trvat, jestli skončí zítra nebo jestli skončí za měsíc, ale aktuálně jsme v bull marketu, protože tohleto je leden. Dneska máme 16. ledna a obrat v lednu dohání zatím nejlepší NFTčkový měsíc, který byl v srpnu minulého roku. To znamená, jsme na vzestupu, rostem pravděpodobně, vlastně to bych řekl, že už je v podstatě jistý. Leden bude měsícem, kdy se zobchodovalo historicky nejvíc NFTček. Uvidíme, kam to dál bude pokračovat, jestli přijde ochlazení nebo naopak přijde ještě uh, prostě další run a uděláme tady nový, nový rekordy, co se týče denních objemů, co se týče cen některých NFTček, protože co se týče cenových stropů, tak tam určitě ještě nejsme tak vysoko, jako jsme byli v srpnu, minimálně ne u všech NFTček. A, takže myslím si, že je stále kam růst i v ohledu s tím, že uživatelů, Uh, uživatelů, který obchodují se NFT, stále přibývá a od srpna jich je samozřejmě zase o dost víc, to znamená i ten strop dalšího bulranu může být výš. Pojďme se vrátit ještě ke kryptoměnám, pojďme se kouknout, co se dělo v záložce Metaverse, protože o tom se tady bavíme. V záložce Metaverse se dělo to, že Axie Infinity, uh, Play to Earn hra, největší první ne úplně první, ale největší masivní play to earn hra, která minulý rok zaznamenala obrovský úspěch, je na vzestupu. Jinak jsou to tak spíš takový průměrný nárůsty a přešlapování na místě, to znamená nic extra velkého se tu neděje, nerosteme, nepadáme a pojďme už tím pádem na Open Sea. Který nám ukáže žebříčky za posledních sedm dnů u jednotlivých NFT sérií. To znamená, co tu můžeme vidět, seřazeno podle objemu obratu za poslední, uh, poslední týden. Můžeme tu vidět několik zajímavých věcí. Uh, první z těch věcí jsou CryptoSkills. Něco, co jsme tady dosud neviděli, přestože je to NFT série která byla vydaná tuším v roce 2019, můžeme se kouknout jak CryptoSkulls vypadají uh, CryptoSkulls jsou jednoduše pixelovatý lepky který vylítly na floor price 2,44 a můžeme se kouknout Tady si, když si dáme tak obrovský obrovský vzestup, čím to bylo způsobený uh, Jeden z uživatelů Twitteru zkrátka Kryptoskus objevil, řekl o nich, zapropagoval jako historický projekt. Ano, na Twitteru skutečně jsou lidi, kteří se nazývají NFT archeologové a zabývají se historickými NFT. Můžete najít spoustu různých obrázků, které právě dokumentují historický NFT, ukazují, ukazujou jak jaký byly předtím, jaký byly potom a tak dále. A CryptoSkulls právě byly pojmenován jako druhý projekt profilových obrázků v historii hnedka po kryptopancích a s tímto, a s tímto se do nich pustila celá NFT komunita a najednou vylítly v podstatě po letech existence obrovsky stouply na ceně. Uvidíme, jak to s nima bude dál, jestli to byl krátkodobý hype, nebo jestli si tuhle tu cenu dlouhodobě udrží, nebo dokonce poroste. Uh, to je jedna z věcí, co se stala historický NFT. Uh, jsou něco, co celkově dává smysl, protože uh, nemusí vytvářet bůh jakou utilitu, ale ten historický odkaz tam zkrátka bude dlouhodobě. Uh, Board Ape Yacht Club, Floor price za 83 éterů, to znamená, ten nárůst za poslední měsíce je obrovský. Pak tu máme několik projektů, které jsou nový, ale ještě než se k ním dostaneme, další velká událost, která se stala, bylo World of Woman. O tom se dlouho mluvilo, že je to blue chip NFT, to znamená NFT, který se řadí do těch kategorie top projektů. Uh, je v něm zapojených spoustu influencerů a tak dále. Nicméně, nicméně, až do minulého týdne, ta cena byla pořád uh, kolem dvou éterů plus minus. Uh, a Dlouhodobě se nikam moc nehýbala, zatímco ceny ostatních blue chip projektů rostly. To znamená, ten čas přišel možná právě teď. V minulém týdnu jsme zažili, zažili masivní nárůst na aktuální floor price 7,6 éteru. Proč? Uh, jednoduše, uh, jako manažéra, respektive Projekt World of Woman přijal pod svý křídla mediální manažer, který zastupuje Madonu nebo Board A. Club. To znamená, tím, že navázali spolupráci s takovýmhle člověkem, který dostává prostě do médií a, a do zábavního průmyslu Madonu, YouTube nebo právě ten Board A. Pacht Club, tak obrovský nával zájmu i k World of Woman. A spolu s World of Women zároveň přišel uh, výraznější zájem i o další uh, ženské projekty. Uh, World of Women je unikátní tím, že ho vytváří ženský tým, že jsou na něm ženy. A takových projektů už vzniklo poměrně více a byly prostě tenhle ten týden moderní. Stejně tak, jak jsem říkal minulý týden, že jsou moderní ty kopie Doodles, tak se dá říct, že tenhle ten týden byly moderní kopie World of, of Woman a můžeme jich tam uh, najít vícero takových menších projektíků třeba tady Alpha Girl Club a Woman Rise a další další který prostě rostly šílenými procenty uh, právě v návaznosti na tu novou zprávu o mediálním manažerovi pro World of Woman, takže tohleto je další novinka, která se udála. A pak tu máme nový projekty. Nové projekty, kterým se super dařilo. První bylo Azuky. Azuki je projekt, který, jestli se nepletu, tak má ještě před revílem, to znamená, ještě není vidět. Po revílu zpravidla spadne cena, takže tam může být ještě dobrá příležitost naskočit, pokud vám to dává smysl. Azuki je projekt, který má aktuálně floor price 2,53. Je to 10 tisíc položek, které se prodávali v Dutch auction, to znamená holandský aukci, a vyprodali se v rámci minut na ceně 0,95 éteru. Ten projekt má obrovskou komunitu, jeho záměr to, jak se prezentuje, je se na komunitu soustředit a komunitně vytvářet prostě různé věci, stát se přední o, metavers značkou. To je projekt Azuki, o, jejich cíle je opravdu soustředit se na komunitu, aby ty nápady vzešly z komunity, to znamená, o, nemají nějakou úplně extra promakanou roadmapu, mají spíš takový jako myšlenky, co by mohli dělat s tím, že to z velké části nechají na komunitě a ta komunita je do toho hodně, hodně nadšená, hodně, hodně zapojená. Je to vlastně, dá se říct, nejúspěšnější nový projekt minulýho týdne. byť pro mě zatím trošičku mi není jasný, jaký je ten jejich hlavní směr, ale v zásadě pravděpodobně prémiová komunita, kdy společně jdou tvořit Prostě top metaverze značku. Tak, co tu máme dál? Kromě Azuki přišel druhý velmi očekávaný projekt, což je C01. C01 je projekt, který taky je aktuálně ještě před revílem, ale který po rychlém launchi, kam se prakticky nešlo dostat, to už na whitelist nebo něco takového, byl vyprodaný... By a extrémně rychlé, bylo tam nějaký slosování a těch zbylých, zbylých kusů někdo stihnul možná koupit a nicméně těsně po prodeji se obchodoval za 1,7 1,8, možná 1,9 pak v průběhu několika dnů spadnul na floor price 1,12 stále před odhalením, před revílem a ambice tohoto projektu jsou velké. A je to něco, co rozhodně chci sledovat, je to něco, co mě dává uh, taky dost smysl, stejně jako Azuky. Uh, je to projekt, který má za sebou velký tým. Uh, je to projekt, který se soustředí na uh, vysoce kvalitně zpracovan 3D avatary, s kterými chce vstoupit do světa, do světa metaverse módy. To znamená, chce pořádat uh, módní přehlídky v metaverzu, chce navazovat. Uh, navazovat spolupráce s velkými módními uh, značkami a stojí zatím uh, uh, zkušený, uh, zkušený tým, uh, zkušený, velký zkušený anonymní tým lidí. Uh, je to něco, co je z těch zajímavějších projektů, který jsme mohli vidět minulý týden. Tak, my se vrátíme my se vrátíme na to, co se stalo minulý týden. Další věc, která se stala vlastně včera, proběhl reveal, to znamená odhalení projektu Oxia Origin a jeho cena po odhalení, tak jako většinou ceny po odhalení, šla dolů, tady šla dolů možná trošičku víc, protože ten projekt měl obrovské očekávání, někteří byli zklamaní kvalitou, kvalitou jednotlivých avatarů, zvlášť těch jako nejméně vzácných avatarů, nebyly to prostě všechno ty nejvzácnější avatary, který vypadají který vypadají mnohem, mnohem líp, když si najedeme legendary ještě neodhalili, jasný, a když si najdeme tady na ty vzácné, tak některý prostě jsou fakt hodně cool, některý jsou míň cool, byly tam diskuze Uh, jak to vlastně s tím je. Uh, já si myslím, že teď je to za super cenu, kde se dá i naskočit hezky. Uh, projekt Oxia Origin, já mu fandím, mně se líbí. Uh, mně se líbí, protože je to zase promakaný projekt, kde zatím stojí silný, silnej tým. Můžete si prohlídnout jejich web uh, sami. V zásadě je to herní projekt, vytvářejí herní metavers. Uh, do budoucna o devíti planetách, propojený s tokenama, s virtuálníma pozemkama a tak dále, a tak dále. Stojí zatím zase silný tým se zkušenostmi z, herň, z velkých herních a mediálních zábavních společností, jako jsou Marvel, Netflix, Disney nebo Ubisoft a tak dále, a tak dále. Ten tým je velký, ten tým je početný. Uh, myslím si, že je to jeden z velmi zajímavých projektů který šli vlastně na trh uh, letos v lednu to znamená, já to sleduju a nízká floor price aktuálně pravdu šla po revílu dolů uh, může být možná uh, skvělá příležitost na lodice, na palubu uh, ti, kteří budou vlastně tři NFT ze stejné planety tak je čeká airdrop uh, airdrop pozemku Uh, tuším, že někdy za jeden za dva měsíce, nevím, ještě to přesně neřekli, uh, ale to budou určitě aktualizovat. Takže to je další projekt, který uh, který zaznamenal nějaký posuny minulý týden. Uh, tak a pak co tu máme dál? Co se stalo dál? Uh, Gary Vaynerchuk Gary konečně uh, spustil to, co sliboval. A na přelomu léta a podzimu se svojí novou knihou, a na přelomu léta a podzimu zase krásně propojil reálný svět s NFT a řekl, že kdo si koupí jeho knihu, kterou vydával v předprodeji, tak za každých 12 koupených knih dá jedno NFT. NFT těm kupcům později. Uh, lidi kupovali 120 knih, některý 1200 knih. Uh, Gary Vaynerchuk tuším, vyprodal uh, kolem milionu knih za 24 hodin. A byl to obrovský, obrovský úspěch jeho kampaně. A teď, minulý týden, šly ven ty NFTčka, uh, spustil takzvanou Book Games a ty NFTčka vypadají nějak takhle. Je jich teda hodně, je jich asi 250 tisíc, nebo kolik? Ne, 122 tisíc, tak to bych zase přeháněl. 122 tisíc NFTček, jejich aktuální floor price je 0,26 za nejlevnější. A co o nich říct? Kromě toho, že kolem vzniká nějaká hra a tak dále na obchodování, vyměňování těch NFTček, tak tyto NFTčka budou sloužit jako tokeny, který vám umožňují být na whitelistu WeFriends 2. To znamená, někdy na jaře půjde, půjde nová edice WeFriends ven a pokud budete mít tyhle ty NFTčka, tak vám to umožní být na whitelistu. Gary říká, čím víc NFTček... Tady těch book games budete mít, tím větší je šance, že se na ten whitelist dostanete. Jak přesně to bude probíhat, zatím není známo. Zároveň book games vyšly na platformě Immutable X, což je, což je vlastně druhá vrstva Etheria. Je to... Je to druhá vrstva Etera, kde nemusíte platit gas fees, kde nemusíte platit poplatky. Ta zkušenost je velmi příjemná. Sám jsem to zkoušel právě na Book Games. Žádný poplatky to nikde po vás nechce, ale samozřejmě neobchoduje se to na OpenSea, obchoduje se to na burze TokenTrove. A je to určitě zajímavá zkušenost. A tak, to je... Gary Vaynerchuk, co tu máme dále? Dále se udála další zajímavá věc, kterou bych chtěl zmínit. Je opět o historických NFTčkách a to konkrétně, to konkrétně Curio Cards. Tak. Teď je tady v tom, že přítku nevidím, kde přesně jsou. Já tu ale na ně mám záložku. To znamená Curio Cards jsou historický NFT, první umělecký NFT, starší než CryptoPunks. A Aktuálně za posledních 24 hodin šly velmi nahoru. Obzvlášť se mluví o jabkách, což je první NFT. O, tohleto jabko se celý podzim prodávalo za ceny mezi dvěma a čtyřma éterema. éterama. eterama teď vylítlo na 7,24 a v srpnu stálo dokonce o, v maximální výši někde kolem 15-20 možná éterů. To znamená, jabko jako první o, první Curio Cards ze série prvních uměleckých NFTček, takže historicky opravdu velmi hodnotné NFTčko, jenom 884 celkem jich existuje, ale vlastně jakýkoliv Curio Cards je docela, docela zajímavý, zajímavý objekt, který můžete vlastně tak, kde se můžete spolehnout, že historicky to dlouhodobě bude relevantní, dokonce i když tam není žádná utilita. Takže to jsou kurio cards, o kterých jsem mimochodem mluvil v našem Futurelandu na našem posledním VR setkání v naší Metaverse Ville. Jsem právě členům říkal, hele, jabko, aktuálně za dobrou cenu, to bylo zrovna za 2,5 Eteru. říkal jsem, hele, možná dobrá investice koupit, dneska ho máme za 7,24 ETH, pár dnů potom, co jsme to naše setkání v Metaverse Ville měli. Uh, takže věřím, že jste ho někdo z vás koupili a užili si tuhle tu jízdu nahoru. Uh, tak, co tu, máme? co tu máme dál? Ještě jedna věc, kterou jsem vám chtěl ukázat z posledního týdne, a to je. A to jsou Australian Open. Australian Open. Tak, Australian Open spustili svoje vlastní NFT, takzvaný Artball. A je to docela pro, pro, propracovaná věc, když to najdete. Já tady mám nějakou prezentaci k tomu. Je to propracovaná věc, kdy, je to, kdy jsou to vlastně míčky nejsou to profilové obrázky, jsou to míčky A zároveň je k tomu hezká utilita, zaznamenává to hru Australian Open, hřiště jsou rozdělen na jednotlivý segmenty a pokud se zahraje na ten segment uh, význam, na tom segmentu nějaký významný okamžik, tak, uh, tak se to zapisuje do vašeho NFT. To znamená, minček dopadne na ten konkrétní segment a tenhle ten historický okamžik z Australian Open se zapisuje do vašeho NFT, takže může to NFT vyrůst na hodnotě. Poměrně zajímavý koncept je vidět, že si s tím dali záležet, že s tím budou chtít dlouhodobě pracovat. Zároveň byl zajímavý launch právě, no, právě těchto, těch, těch, NFTček, protože polovina NFTček, polovina NFTček Australian Open Art Ball šlo jako whitelist držitelům metaký. To znamená, pokud jste drželi metaký, mohli jste si to pořídit za poměrně směšnou cenu, protože jste to mohli hnedka pak prodat na OpenSea za Několika násobek, když se to chtěli prodat. A Metaký říká, že pokud se líbila uživatelům tahle spolupráce, chystá se jich spoustu spoustu dalších v následujících týdnech. Takže, takže Metaký je poměrně zajímavý projekt, který osobně dlouhodobě držím, věřím mu a můžu ho doporučit na dlouhodobou. O dlouhodobý kontakt s tímhle projektem, dlouhodobý držení, o, je to super, je to zajímavý. Tak, o, pojďme se podívat, o, co tu máme dál. A další věc, která tu je, je nová burza. Nová burza NFTček pro Ethereum Minet, to znamená přímá konkurence OpenSea. Přímá konkurence OpenSea, která se jmenuje LuxRare, na adrese luxrare.cz. Ork a najdete tuhle tu burzu. A pokud jste obchodovali minulý rok s NFTčkama a pokud jste udělali obchody aspoň v obratu 3 étery, a, tak máte nárok na claim tokenu Lux. Token Lux a, je zajímavý, protože roste na hodnotě, vůbec neklesá, naopak, protože co je na burze Lux Rare zajímavý. Kromě toho, že udělala airdrop pro všechny lidi, kteří obchodovali na OpenSea a doslova při hodnotě 4,37 dolarů za token. O, vidíte, že nám to posledních sedm dnů jde krásně nahoru zase. Tady jsme měli nějaký vrchol, ale už se tam zase blížíme. Tak při hodnotě 4,37 dolarů za token. Uh, v případě, že klaimnete ty tokeny na Lux Rare, tak to opravdu jsou tisíce a desetitisíce tisíce a deseti tisíce dolarů, pokud jste obchodovali aktivně s NFTčky v minulém roce, takže uh, něco, co se obrovsky vyplatí. Zároveň tady můžete ten token stekovat a co je zajímavé, proč Lux Rare roste, proč uh, je přijímaná velmi pozitivně? Protože zatímco na OpenSea, Zatímco na OpenSea platíte 2,5% poplatek z každého obchodu a ten poplatek si nechává OpenSea, tak LuxRare odměňuje vlastně svoje uživatele a ty 2%, který si určuje LuxRare, se dělí, dělí mezi uživatele a burzy LuxRare. To znamená, tohle je hodně, hodně zajímavý a burza Lux Rare si získala velkou pozornost v uplynulém týdnu. Podívejte se na to a jestli jste aktivně minulý rok obchodovali s NFTčky na burze OpenSea, tak vás tady čeká poměrně šťavnatý airdrop, který vám může přinést až 10 000 dolarů. s tímto řečeno, s tímto řečeno se pomalu chýlíme ke konci, pokud bych vám měl doporučit nějaký další obsah, tak určitě určitě se koukněte na Raul Pals 2022 Crypto Forecast. To znamená, co si Raul Pal myslí, že se bude dít v kryptu v příštím roce. Celkově tohohle člověka doporučuju sledovat. Je to týpek, má super rozhled, super pohledy. Dřív pracoval pro velké fondy, pro velký nadnárodní investiční banky, teďka se soustředí na krypto a má skvělý vhledy, to znamená, doporučuju tohleto video, který je ze včerejška, nebo jakýkoliv jeho video, který najdete, jsou tam super vhledy zároveň do příštího týdne Abych si přihrál polívčičku, tak kromě tady Raulova videa se můžete kouknout na moje dvě videa o virtuálních pozemcích, který najdete na mém profilu a kde jsem v jednom popsal platformy virtuálních pozemků, jaký aktuálně existují, do kterých lze investovat, do kterých lze něco koupit. A v druhém jsem popsal využití virtuálních pozemků dneska a v budoucnu. To znamená, mrkněte na mém profilu na tyhle a dvě videa, rozhodně stojí za to. A, a co nás čeká, co nás čeká v příštím týdnu, jenom v rychlosti Hype Beast. Hey Beast by měly být na světě, pokud se nemýlím, příští týden. A, je to jeden z nejočekávanějších projektů už několik měsíců. To znamená, je to něco, co bude velký, a, je to něco, kde o to bude enormní zájem, kde si myslím, že to bude opravdu jeden z dalších blue chip projektů, pokud se nestane něco neočekávaného s tím projektem. Ale vypadá to fakt dobře, je to fakt hodně očekávaný. Buďte na pozoru, nenechte si to uniknout, pokud vás to zaujme, pokud chcete být u toho. A to už je dneska opravdu všechno. Samozřejmě, propojme se, buďme ve spojení. Na adrese futureland.io se můžete přidat na náš Discord, ať už na část o, zdarma, veřejnou, dostupnou pro všechny, anebo i pokud si pořídíte jeden z našich NFT komiksů, o, tak právě i do uzavřen části Discordu pro členy Futureland. To znamená, mrkněte na to, stojí to za to budeme na Futurelandu makat a vy můžete být u toho hnedka od začátku. Tak jo, mějte se krásně, dejte like, pište komentáře, ptejte se na cokoliv, co vás zajímá o NFTčkách, protože za prvý vám odpovím, za druhý mě to inspiruje pro další videa. A pojďme spolu interagovat a určitě se přihlašte k odběru tohoto YouTube kanálu. Mějte se krásně a uvidíme se příští týden. U dalšího týdne v Metaverzu. Ahoj!